3. prosince v kulturním domě pořádala Základní umělecká škola ve Štětí koncert svých žáků. Ti předvedli jak pěvecká vystoupení, tak i vystoupení s různými hudebními nástroji. Dnes máme tradiční vánoční koncert žáků školy. Dneska je trošku výjimečný, nebo letos je trošku výjimečný, protože vystupují i žáci, kteří chodí na hudební nauku, kde paní učitelka s nima vytvořila taková hezká vystoupení na Boomwalkers. Máme i baskytaru, kytaru, flétnový soubor, komorní hru na dechové nástroje, klavíry, dokonce i bicí. Je to široké portfolio letos. Vystoupila řada mladých talentů, kteří předvedli, jak jim hračí zpěv jde. Malým sálem kulturního domu se tak rozezněly skladby, které vystupující poctivě trénovali se svými učiteli. Vystupovala jsem vlastně dvakrát, zpívala jsem a hrála na Bombejkry Pásle ovce Valaši. Do Lidušky chodím už vlastně 3. rokem a napadlo mě tak, že prostě ráda jsem zpívala a oni mě prostě přijali. Já jsem zpívala, nebo pořád zpívám, asi 10 let přibližně v Zušce. A nějak byl to jako šílený nápad s tím, že bych třeba si chtěla zahrát na kytaru a někdo pronesl, tak to zkus, co za to dáš. Tak jsem to zkusila. Asi už jsem se vzdala těch snů o tom, že bych mohla pokračovat profesionálnějším směrem, ale určitě si to jako koníčka chci nechat, protože mě to baví poměrně dost. Zpívala jsem písničku Living Next Door to Alice od Smokey, což já vlastně taky nevím, jak se na to přišlo, ale nějak jsme s panem učitelem na hodině raní přišli a tak se nám líbilo, že jsme se rozhodli jí zahrát tady na koncertě. I velké hvězdy koncertních pódií se často potýkají s trémou. Tréma mnohdy motivuje podat nejlepší výkony, jakých jsme schopni. Někdy nás bohužel přemůže. Neměla jsem trému a cvičila jsem taky 3 týdny. Bylo to úplně v pohodě. Já jsem se nebála, jenom trochu. A trénovali jsme docela hodně. Koncertem však vystupování pro mladé umělce nekončilo. Svá vystoupení plné kolediště předvedly obyvatelům s chráněnými byty, tak jako roky předešlé. Při tónu vánočních písní si nejeden posluchač zaspomínal na ty nejkrásnější Vánoce z dětství. Pravidelně se přidávají, protože ty písničky znají a seniori si rádi zpívají, takže i nahoře, i dole prostě zpívají s námi. Dokonce mají pro nás a pro děti teda konkrétně připravené pohoštění, je to úžasný. Zaposlouchejte se do kolad i vy a uvidíte, že všechny zlosti okolo padnou a nastanou vám teprve ty pravé vánoční radosti.